Je podivuhodný a krásný. Četl jsem mnohokrát o tom kousku světa a rád jsem tomu věřil. Teď pode mnou ubíhala země podivná a pustá. Nikde nic, co by svědčilo o přítomnosti lidí. Ostrov se mezi tím přiblížil natolik, že bylo vidět detaily, a já tiskl spoušť fotoaparátu se stejným zápalem jako ostatní. Letadlo zakroužilo nad mohutným táhlým kopcem s ostrými srázy, jejichž konce se ztrácely ve spěněných vlnách příboje. Nemohlo to být nic jiného než velkolepá sobka pojke, tvořící vrchol trojúhelníkového ostrova. Nedaleko pojke musí být přece sobka ráno Raraku, pomyslel jsem si a přitiskl nos k okénku. Pilot jakoby četl moje myšlenky. Začal znovu kroužit, trochu mi letadlo naklonil a pod křídlem se objevil černý, rozeklaný kráter s modrou hladinou jezírka uvnitř. Byla to ráno raraku, divoká a krásná. Ještě něco mi ale chybělo ke štěstí. Přitáhl jsem si teleobjektivem ostrov blíž k očím a prohledával krajinu. Pátral jsem po tajemných královnách velikonočního ostrova, kvůli kterým jsem seděl právě v tomto letadle. V tom jsem je uviděl, zrovna když jsme pomalu oblétali vulkán. Napřed v hledáčku, potom i pouhým okem. Kamenné sochy Moaj. Na žlutém travnatém úbočí se objevila skupinka drobných černých čárek. Snad jsem ani nedýchal, jak jsem se snažil zachytit co nejvíce z jedinečné podívané pod námi čárky se zvolna proměnily v sochy a já měl touhu říct si v tu chvíli Toru Heyerdalovi, co cítím a jakou mám radost. Ohlédl jsem se. Seděl nevzrušeně ve střední řadě sedadel a klidně rozmlouval s filmaři. Překvapilo mě, že nezdílí naše nadšení, ale nelámal jsem si s tím dal hlavu a vrátil se k sledování měnící se scenérie. Tou dobou se už objevily další vulkány a já zapomněl na všechno ostatní. Vystupoval jsem v dohodnutém pořadí, obtěžkán dvěma taškami, svou a páně Herdalovou. Svěřil mi ji do opatrování, aby měl volné ruce pro vítání. V zápětí jsem zjistil, že odhadl situaci zcela správně. S vítáním měl plné ruce práce já je zaměstnával alespoň držením těch tašek. U přistavených schůdků nás čekal jásající dav v čele s mladým silnějším člověkem v brýlích. Byl to guvernér ostrova doktor Sergio Rapu, vášnivý archeolog a přítel Tora Heyerdala. Ostrované vítali své staré známé objímáním a rapanujským pozdravem Ja Orana Oe. Mě nevítal nikdo. Stál jsem poblíž Tora a závistivě pokukoval po pestrém chomoutu květinových věnců, kterému vítající ostrované postupně navlékali na krk. Na letišti panovala fantastická vřava, ale já měl dost času si všechno prohlížet. Jak jsem tam tak stál, komu si se mě zželelo a s vlídným ja ora na oe vítej, my také navlékl jeden z květinových náhrdelníků. Na konci letišní plochy, kam nás DAF dotlačil, čekalo milé překvapení. Zdejší folklorní taneční soubor pro nás přichystal krátké vystoupení. Domorodí hudebníci s pestrými čelenkami, oblečení jen v sukních strávy, spustili na povel temperamentní melodii a začali zpívat strhující popěvek. Zvolna jsme k ním přicházeli a tu proti nám s divokým křikem vyrazili dva opravdoví hrozivě pomalovaní divoši. Thor dál se jich nebál a sledoval to běsnění s bohorovným úsměvem. Tušil, co bude následovat. Složili mu k nohám dary, svázaná živá kuřata, sladké brambory v košíku pleteném z palmového listí a trz banánů zakončený velkým temně fialovým květem. Pojednou se hudba sklidnila, stěšila a dostala malebnější zabarvení. V ústrety nám kráčeli zvláštním, houpavým krokem domorodé dívky. Měly péřové čelenky a sukně z bílého peří, které se jim náhle rozvířily v divokém rytmu tance hulá. Opustil jsem obě tašky a začal se s fotoaparátem nad hlavou probojovávat semknutými těly turistů, kteří tanečnice obklopili. Bylo na co se koukat. Musel jsem také ulovit nějaký snímek na památku, vždyť by mi doma nevěřili, jak tady vítají cizince.